obličej, obuv a rukavice ochranné. Vytahují z vozidla vysokotlakovou hadici, vysokotlakový proud a zasahují vysokotlakovým proudem od systémové automobilové stříkačky. Vidíte, že mají na sobě dýchací přístroje, respektive na zádech, mají tlakové lahve se stlačeným vzduchem a používají k ochraně svých dýchacích cest dýchacích přístroje. Jak jsem říkal, malinko nám nepomáhá to ovzduší, ty splodiny na vás, tak když tam utečte kousek, komu to vadí, to nedokážeme ovlivnit. Bohužel,